SPD bojuje ze všech sil proti vládnímu daňovému balíčku, který zvyšuje daně nejvíce v historii České republiky. Předložíme pozměňovací návrhy pro ochranu českých občanů, živnostníků a firem před zvyšováním daní a zdražováním. Díky úsilí poslanců SPD trvalo první čtení takzvaného vládního konsolidačního balíčku v minulém týdnu ve sněmovně celé 3 jednací dny. Fialová vláda prosazuje plošné zvýšení všech existujících daní a povinných pojistných odvodů. Návrh na zamítnutí, který jsem předložil, byl poslanci vládní koalice přehlasován, odmítnut. Ale podařilo se zmařit záměr vlády na zrychlené schválení tohoto návrhu ještě během léta a jeho další projednávání bude pokračovat až v září. Do té doby k němu předložíme celou řadu pozměňovacích návrhů, jejichž společným cílem bude ochrana českých občanů, živnostníků a firem před vládním zvyšováním zdanění a zdražováním většiny zboží a služeb. Vládní konsolidační balíček je navíc i po odborné stránce velice nekvalitně připraven. Jsou v něm vnitřní rozpory a ani strany vládní koalice se v něm neshodují a chtějí jej v rámci jeho dalšího čtení ve sněmovně změnit. Jde jednoznačně o nejrozsáhlejší zvýšení daní v České republice po roce 1989, přestože ODS před volbami lživě slibovala občanům, že žádné daně zvyšovat nebude. Jde o cynický podvod na voliče, který povede k markantnímu snížení čistých příjmů všech domácností, nejvíce u pracujících rodin s předškolními dětmi a povede i k dalšímu růstu inflace. Hnutí SPD bude i v dalších fázích projednávání tohoto veskrze nekvalitního a škodlivého vládního návrhu všemi zákonnými prostředky bojovat proti jeho konečnému schválení.